To lidi dneska. Tady prak nemá těho zlámala. Prak nemá těho, protože mě vždycky otravuje. Tak jo, to je moje záhra. Čím to tady se rovná. Vidíte, Manchester. A jdem ho pranknout. Já vypnu moje tab. A pak nebudu hrát. Pak to. Matej, můžu ti jenom něco spravit na mobilu? Prosím. Já ti jenom spravím něco, jo? Počkej. Já ti jenom něco spravím, já mám jenom tady něco napsaného. Co je? Počkej. Jo, už jo. My jsme ho prankli, protože my jsme ho vypli Wi-Fi. A mu teďka nic nepojede. Tak. Mu nic nepojede, tak teďka jdem nahoru. Tam něco. Tak jo. Jo. Se tady to prozkoumáme. Tak. Další prank. Další prank, budu ještě budu 5 pranků. Takže další prank je, takže stoupne, dáme tam kyblík a on to nebude vidět, takže ale musí plný, anebo něco tam dáme mokrý. Já jsem se tam dal dědy. A proč se tam není? Zendo. Když tu není, to kde by byl? Zendo. Zendo. Asi se tu schoval. Tak ho hledej, hrajte na skopku. Ale já musím natáčet video. Ty musíš natáčet video? Matysko, jak to, že nemáš ponožky, pojď sem. Ale rychle, bosky můžeš chodit, je zima. Toto jsou asi Zendovi, že? No to je úplně jedno. Tak. Zendo, pojď natáčet video. Zendo. Prosím, Zendo, prosím.
Už jsem ho viděl? No, tak natáčet video. Maty, pojď sem, já tu mám jedny pěkný takový. Pojďte sem. No, opravdu. Zdeny, pojď se podívat na ty ponožky. To zrovna. Co dělá? Kovu! Co dělá? Matěji. Matěji. Pojď sem. Dneska. Jako nezouzí velkou. Matěji. Kde? Baj. Baj. Takže další punk. Odbil já. Tak, koukej. Teď? Ty idiot! Ježiši, co to je? Zdeny. Zdenečko, a už to nemyslíš vážně. Ne, To nemyslíš vážně, co jsi provedl. Tak to je jako hodně blbý. To je hodně blbý. Maty, To nedělej, Zdenouko, takový věci. vidíte toho debila? Ty jsi debil! Já ti taky natáčím! Pojď sem! Dáme to na YouTube! Nechu! Takže mě vysíky než gatě. Tak to nech. Koukejte na mě. No ale tak budeme se učit. Ne. Jak budete zlobit, budeme se učit. Budeš psát, budeš počítat. Můj popsat. Ty mi zajímá.